to dlouhý, co? Vykecávky. Tohle je úplně jak nějaký Twitch streamy, že? Úplně jak na Agrelusu. To fuck. Tady nám přibývají sledovatelé 8. Vítejte na dnešním live streamu našeho prvního turnaje. Všechny vás vítáme, jsme rádi, že jste tady. Ahoj. Takže já si jdu vybavit, jo? Teda, no. Dej mi krystaly. Hej, Kuba, ty jsi nejvíc chytrý člověk na planetě, pačky. Hej, teďka z začátku, poslouchejte všichni. Držte se teďka za mnou, já tam naběhnu s krystalama prvně. 5, 4, 3, 2, 1, 1. Well, I'm just enchanted golden apple. Jakube. Golden apple se můžou, a nemluv, prosím tě. To bylo jakože zbytečně nemluv. Šimon byl zabit první. Od dráky. Mám tady první kill zápasu. Šimon dostal čučku od dráky. Kde mám tým baci? Kde jste baci? My jsme... Souboj vedoucí! Martin Vondra proti Markovi! Epický fight! Ale on... Jak to dopadne? On má support, on má support! On má golden apple, ale má... Teda... Enge... Noče apple, kurňa. Je tím jediný, kdo umře, Šimon. Víno se zem proti Kubovi! Epický fight! Kde seš, Kubo, já ti jdu pomoct. Tak Štěpán má strašně málo životu a já mám na sebe poison. K je dead. Vidím. Zomdál jsem Bika umřela, tak ta asi nebyla tady dole. Bacha, Štěpán jde záda, s Martinem. Oni jsou u mě, ob dva, ani se stříli na zaň tím češci. Vítek, pojď se tady, Vítek u mě, tady Vítek. Vítek našel. Ne, sorry, já jsem tě trefil. Viděli jsi to seklo? Tak ho. Vítek má si lag. Co to, on je v díze. Ještě pat, nehraje s tebou. Tam, dělejte, jdeme tam. Bo. A proč na tíž mě? Už jsem tam oba dva. To spadlo někdo od nás. Ne, to je jejich, jo? Vítek je zpět, Vítek je zpět, Vítek je zpět, jo? To je epický fight! Hezky. Ježba, Ertin upalu. Ježba, Ertina. Vítek, pomoc, Vítek. Tým Džemba. No, Štěpán, fotu Štěpán. Já jsem mrtvej, pomoct, já jsem spadl. Vy, Adame, přežij to nějak. Vítek, Kája si připojuje do souboje. Všichni mlátí Marka. Ale Marek nedostává vůbec. Pozor, Marek. Marek dostává heavy damage. Kurně, já jsem se jich zastavil. Vítek, to asi zase spadlo, předpokládám. Tak nespadlo. Ej, Martin mě dává, Martin, uklidni se. Martin, já útočí na Sorkera. Hele, pojďme zabít, kde já jsem te? Hele, zabít, kde já jsem te? Tohle je neskutečný. Já jsem si ve 4 dohra jistý, ještě jednou. Štěpán na Kája, Kája, Vítek, hrajou spolu. Pomoc, kusí. Kája, ty hrají Slupalu, Marty Breka a Vino. Tak to bude zajímavý. Se mi dvakrát povedlo zabít svoje. Hele, kde je Sova? To je Martine Sova? Ne, Martine Jetka. Martine kdo? Martine Jetka? Okej. Okay. A kde je... Kaji, sorry, ale... Já nevím, kde kdo je, já slyším furt střelby, ale nikoho nevidím. Ježišmarja. Ježiš, Kubo! Ne! Ježíš, to bylo co. Mě vyběhli dva. Saraz. Ricky! Mám boj. Ježíš, hej, ještě pane, Martin tě zachránil na zadek. Spoluhráče. Já bych to měl hodně to nemám. Zastávám zad. Hej, kučku, já tě nesnáším. Štěpane, hej. No ty. Ježiši, Kubo. No ty. Já vím, že jsem ho tam střílel, to... Já nevím, co dělal Šimon. To není možné, jak to žiješ? Už je nehraje. Nevím. O, pozor. To ne, tohle ne. Zádička, pokud. Aha. O můj bože, ale... O, ten byl... Mua! Sedle. Já jsem napil,
5 kills. Sorry, pravo mě kec, mě nechával, co? Říkal, nějak nestřílíš. Že nějak moc friendly. Vaši, já si příští hru hraju, nevím, s klasikem nebo s něčím, abyste Maršala. Měli šanci. Abyste měli šanci. Ježíš Kuba, tak... Hej. Bral 120 a pak přestal, no. Proč jen bych mi 3 killy. Proč jsem Fantoma nehrál celou dobu, halo, však to je úplně... Prosím! To. Bohužel. No jpe. Šimona to nenapojilo, ale... No dáme ještě jednu teda, nebo to je takový blbý, když Šimon nehrál? Já jsem měl taky ve Šimon týmu. No s náma. No, my jsme hrali ve dvou, jakoby. My jsme hrali ve dvou, no. Po prvním kole, tým žlutých s Martinem Vondrem má skóre 62, tým zelených, kde jsem já, má skóre 55 a tým modrých má skóre 51. A už to završím na to. Marci, Kaja se v 50 minutách v hry zeptala, jak si změní tu pistol. Zabil jsem Šimona. Já taky, a teď jsem tam... Ježíš Maria. To kráso. Kaja dala kick, Kaja se pokuč kuče. Co je možný? Ježíš Maria. V pořádku, ne? Jo, jednou z mě hitnul, no. Zapil. Dobrý. Tady nikdo není? Kaja... Běž... Ne. Adam... Tak já jsem... Protože vy jste šli s obou stran, tak jsem prostě jen čekal, co děláte, abyste tam přiběhli oba. Já jsem přiběhl, no. Štěpane... Klikal. Nevadí, Kubo. Můč. Adame, ne. Zas. Da! Štěpane, měl jsem 10 HP. Pěkně. Ty krávo! Adame? Ty krávo! Adame? Okay. Let's go, Miki. Ježišmarja. Nikam, Štěpane, Ježišmarja. Mixu, dělej. Ať seš aspoň lepší jak ten Marťas, hele. Snažím to najít, ale tady to není. No Marťa se docela rozjel, jako nebudu lhát ještě. Nevím. Tak to je hodně epický fight o první místo. Miki, zabil jsem ho. Oh, Marti. Jo, ne. Jo, ne. Ale pěkně horší, pěkně, Kuba. Moc pěkná hra. To znamená první tým s Martinem Vondrem celkem 136 bodů, druhý tým se mnou 129 bodů a třetí tým modrých 125 bodů. No, Filip vezme minigun, Martin bude hrát jenom sniperky a je to. No, a teď si každý neberte loot, ano a jdeme hrát. Martine, ale... Tak heavy sniper rifle. Třeba. Marku, já začínám, to je 10 minut, to je 10 minut, Marku. Já to vidím. Já mám kolotoče 1 a Marty BK 1, to je vše. No tak nebo... No jaký to na tě se ptáš? No jak, no Marty, však jo, všechno jsou killy, co jsme teďka tuto hru dali. A vy už jak hrajete? Jo? Já nevím, jako, moc... Se zabijet, ale... Ok, pojď. Já jsem trošku maniak, já si jim počím přesehnout. No já nevím, s kým hraju, borci. Zabij všechny prostě, ale se mnou a se Šimonem jakoby. Jo, ale ne. Prdím. Je pan Kůžel
Adame, jsme spolu, jo, Adame, nezabij, jsme spolu. Aha. Tady mistr stavitel. Marku, ty jedeš. Ale vidíš tady, jo. Jo, Filip nahrází se. Řeknu ti to takhle, je to pěkně, je to pěkně srabský. Já mám... Filip, no, Filip je mrtvý. Kdo mě podkopal? Tady Kalda. Či, kdo je Manukout? Adame, to seš ty. Šimon. Aha, okej, okay, dobrý. Štěpán. Kde? Dole, dole, v tom fightu, dostal 60 bílý. Bacha, Filip. Hej, tak trolíš? Ne, stavím. Ty vypadá úplně soustředěně u toho Fortnite. Ej, ty nevíš. Bacha, pojď a dělej. Jo, jo, tak ty kalku, jo. Má ne, to je moje podlaha. Přijde, jo, a je. Nula, prostě nejde. Ale se máme na smrti, jo? Dostal 70, zase nevím, kolik to bylo. No, oh, můj bože! Toto je. Jsem rád, ještě nikdo moc neviděl, tak nějak přednám. Já jo, Štěpán mám na drži teďka. Aha, a dostal jsem Cyber Mickey, jo. Bohužel. Kde je Mikto, kde je Mikto? U mě. Tak kde? Na vrchu? Tak. Ne. Dead. A to nejsem mnou, tak to ještě pane čiluj. Dead. Tady nebudu. Trapný, já si auto budu večeřet. Hezky, Šimone. Au! Jsem já, ještě pane. Marku, bacha, máš tam Štěpána. Okay. Dostal 40 bílí, on nemá životy, proč to je Magor? Jsem nevěděl. On to dal vanpam, že? Ale jediný, co nemohl, jak krajím byl auto, ej. A to jsem dělal útočný. Jste to? Na mě. Já to je Marku. Je to. Sorry. Kluci, máme high-ground, jo? Můžeme je spirovat jenom. Ale tak kde, kde jsem teda, já taky. Ne, hej, jo. Já taky. Nice. Já teda slyšte, až se jí spavl, ale. Na grondu někde, nám to vzal někdo. Marku, žeš? Slabě, ale jo. Já vůbec nevím, co se děje, Štěpán, já vůbec nevím, co se děje. Štěpáne, nechceš to odmutnout? Tak, já mi zabil. Martě. Já jsem řekl, že fakt celou dobu mutlej, co to je. Jo. Já, to je pravě, jsem říkal. Adamiko, jsem tady, jo? Hej. Otoč je Adam. Nula. Jestej, přebyl. Já můžu fightit tak maximálně Máru? Ne, tak jestli tě. Kalda taky. Šimone, Kalda je low, jo, pojď za ním, dělej. Wow. Šimone dostal fight. Ne, ono se to vyresetovalo. Pěkný, Šimone. Pachad, Jason teď tam běží. A Beran Štěpán taky. Vicky, ty Magore. To mám tak všichni střílej. Ahoj, Mark. Oh, to bylo. Hele, Frodo, co máš za snipera, jestli se můžu zeptat. Mýtickou hevinu. Mýtickou, jak se to jmenuje? Nevíš mi to. Ne, tam je i Štěpán někde. Štěpán mrtvej. Ale já jsem chtěl minigun, nebo čím jsem to zabil? Já? Já jsem hrál tím, jak se to jmenuje. Marku, bacha, děl jsem to. Já vidím, vedeme se dvakrát, já jsem to mám pocit. Ne, to seš ty, jakože. Já jsem zabil. What? Je, bacha. Hezky, Marku.
Filip. Stop, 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 už nestřílet, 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 všichni se nestřílet. Filipe! Nestřílet, Beran Štěpán, jsi hluchej? Co? No? Přestaň střílet. Přestaň mě střílet všichni, jo? Kalda. Kdo je Kalda? Miki. Miki, jsi hluchej nebo b***? Přestaň střílet. Ale chlapi, takže první kolo vypadá tak, že tým žlutých, to znamená Štěpán, Martin Vondra a Eliška, má 19 bodů. Tým zelených, to znamená já, Miki a Filda Adámek má 15. A tým modrých, to znamená Adam, Šimon a Marek má 43 bodů. Co? Wow! Je tady Marek? No ten apkuje. To má break, Marku, mě se přibýt smykla. Já to za ním? Kalda dostal do vrstat, Marko, to jsem já. Kalda dostal, no. Já bys někde. Štěpán Boxer, 170? Marko, to jsem já. Tak to je nestý. To je nestý, Máro. Nebo kdo hraje na Márovi? Dobrý! Jde na. A na mé Eliška měla minulou hru, takže to byla Eliška. Všimla, to se má, jo, bacha. No, no. Jsme tady sám zase. Jsme tady sám zase. Mrtvej? Ne. Když se na mě třeba, tak ti nezabiju. Mě dobrý Eliška. Ale Kalda má, no Kalda dostal 150 vajt. Seřežu! No pojď Kalda, hele. Fairway fight, jo, jste na to. Hilda, jsme spolu, jo? Ne, tak nechci ne. Hilda, když taky kvím, já chápu, jestli si někdy nevšimneš. A... Ani nevím, že je tady Marek. A on je nahoře. Marek hraje prostě tapu, co to je? Problém. Vezmu drum shotgunu a... Set, já to si vyřeším, ale já už jsem chtěl střílet, jo. Co tam dělej? Jsou smrty, jo. Já to si vyřeším, ale sorry. Hezky? Zase čtyři po... Jo, to je. Normálně jsem tam našel, ne? Jak jinak bych vzal? Já to nic tam nemám. Jeden je ještě před zatím. No, Štěpán, nech... No vidím, je to z nervy. Já myslím, že Fortniteem rozhádává lidi. Jak říkáš? Change my mind. Change my mind. Zlatý Valorant. Hezky ne, to je ale. To je 90. Prostě, když někam vypálíš, s sniperkou a ještě něco poslou. Jak kdyby... Máte stavitelů. Bořek. Samej Bořek tady. Jako prostě, jako jsem dobrý, jo? Ne, jako, já, jako... Beru vás, chápu to, jste mega cool s tobou. Marko, je tady FIFA někde, jo? Zabil Štěpán, super. Štěpán je minus 50? Nice. To je asi chápu, že já musím. Štěpán má jedno. Red. Štěpán s raketometem už přebíjel. Bravo. Štěpán je hlavně. Vidíte, ty nejsi s něma, tak co děláš? Kde co kedal, Marku? Nebo? Nechápu. Vůbec nevím, co se stalo teďka třeba, jestli se chtěl někdy ve vzduchu teď. Bacha, bacha, Štěpán terorista. Deset minut hraje minimálně. Nejmrtvej, klidno. Proč se dává jen tak málo? Manuál, kdo se nesnamá? Štěpán? Chuj. Nechápu.
Já. Nepříjemné. Ne, opovaž se, Martě, opovaž se. Ale ještě 20 sekund, poslední 20 sekund, jo? Pojď na kaldu, dělej, pojď na kaldu. Tak pánové, konec, konec, pauza, konec. Končíme, končíme, končíme. Máš takový štěstí, Marty, ty má. Žlutí se 64 body. To znamená Martin Vondra, Liška a Štěpán. Zelení, to znamená Martin, Filip, Miky. 66 bodů, o dva víc. O pouhé dva body rozdíl. A modří s neskutečnými, to znamená Adam, Marek a Šimon. 136 body. Nevidět, kdo je tady Fortniteák. Tak, pozor, váš slavný a oblíbený komentátor teď vyhlásí výsledky turnaje. Jste připraveni? Naprosto. Ano, naši hráči jsou připraveni. A jste vy připraveni, no, fanoušci? No, a vy, fanoušci? Ano. A tady, fanoušci? Ano! Woo! Tak, musíme se do toho. Ne, má někdo nějakou hudbu do pozadí? Takže, vyhlášení turné, nachystáme, stačí asi tady zlatá, stříbrná medaile. Medaile jsou nachystány, začneme od bronzového místa, to znamená tato krásná bronzová medaile. Na třetím bronzovém místě Žlutí se umístil tým žlutých. Jo! Štěpán Kuda, Martin Vondra, Kája Seďová a Vítek Novotný. Gratulujeme! Wow! Aplaus! Gratulace! Děkujeme! Zlaté bronzové místo! Pokračujeme dál na stříbrnou příčku na druhé místo. Na druhém místě se stříbrnou medailí. To jsme my, zelení. Umístil tým! Zelený! To znamená Filip Adámek, Jan Kučera, Martin Navrátil, Nikolás Jirkův a Eliška Ružičková. Jak moc ne. Stříbrné medaile. Tady. Já vlastně taky. Děkuji. Gratuluji. Pošlete mi ji poštou, jo? Děkuji. Hlavně mé máme. Výborně. Děkujeme všem zúčastněným. Samozřejmě medaile. Pravý kov. Budu na vás čekat na klubovně, na družovkách si můžete vyzvednout. A teď pozor! To, co všichni čekáte. První místo. Prvním výročním online turnaj třetího oddílu Kondor v počítačových hrách vyhrává tým modrých. Skutečně 7 body, nakrátí první a jednou poslední. Zaškoprtli jenom u Valorantu, jak Minecraft, suverénně, Fortnite, suverénní vítězství. Teď přidáme za tu medaili, tomuhle Šaškovi. Ten dostal potaháno od svých členů. Gratuluji! Zlatá medaile. Občas se dostaneme na krk těm, kterým nepatří. Gratuluji! Gratulujeme! Je to tam, výborně! Pánové, je to tam, je to doma! Nefunguje zvuk, by the way. Na Instagramu nefunguje zvuk celou dobu. Na streamu nefunguje, oni nás neslyší. Dobrý, necháme jim radost, jo. Tak. Nefunguje zvuk. Já jsem si mutnul, abych tady měl bordel. Na Instagramu nefunguje zvuk. Na Instagramu nefunguje zvuk! Ne!